14. července 1941, krátce po 3. odpoledne. Kousek lesa u města Orša v dnešním Bělorusku. Pod borovicemi bylo ukryto 7 podivných náklaďáků. Nevypadaly jako zbraně. Vypadaly jako valníky vezoucí sadu železných kolejnic, nakloněných pod úhlem k nebi. Jakoby někdo na korbu hospodářského auta přišrouboval kus železniční trati. Muži, kteří je hlídali, neměli na sobě běžné vojenské uniformy. Patřili ke zvláštní jednotce tajné policie a o strojích, které hlídali, věděli jen naprosté minimum. Neznali ani skutečný název té zbraně. Velitelem byl mladý kapitán jménem Ivan Fliorov. Nebyl to raketový vědec, byl to dělostřelec, veterán války proti Finsku, kterého jen pár týdnů předtím vytáhli z vojenské akademie a svěřili mu velení nad nejpřísněji utajovanou zbraní v Sovětském svazu. Jeho osádky se cvičily jen několik dní. Někteří z nich ji předtím odpálili přesně jednou. Pokud i vy milujete příběhy z minulosti, nezapomeňte nás odebírat. Našemu kanálu to nesmírně pomůže. Děkujeme. Před nimi se na železničním uzlu v Orše shromažďovala německá armáda. Na křižovatce tratí se mačkaly náklaďáky, obrněná vozidla, palivo a muži, součást obrovské vlny, která se valila na východ od chvíle, kdy invaze před 3 týdny začala. Německý postup byl téměř nezastavitelný. Celé sovětské armády se hroutily a do téhle katastrofy si to namířilo 7 náklaďáků s kolejemi na korbách. Fliorov vydal rozkaz. To, co následovalo, trvalo jen pár vteřin, ale muži, kteří to viděli, na to nikdy nezapomněli. Kolejnice vzplály. Jedna po druhé v kaskádě ohně a kouře se z odpalovačů utrhlo víc než 100 raket a s jekotem vyletěli k nebi. Ten zvuk byl to hlavní. Nebyl to praskot výstřelu, ani tupý dopad granátu. Byl to dlouhý, stoupající, kvílivý vytí, desítky hlasů najednou, jako varhany, na které hraje cosi nestvůrného. Rakety stoupaly, opisovaly oblouk a dopadly společně na německé soustředění v jediné drtivé vlně. Během několika vteřin pohltil úzel oheň a prach. Pak náklaďáky prostě odjeli. Na druhé straně té palby se německé velení horečně snažilo najít vysvětlení. Téhož dne putovalo vzhůru velením hlášení a v archivech se dochovalo dodnes. Rusové stálo v něm, použili baterii s neobvykle vysokým počtem hlavní. Palba dopadla jako hurikán, ztráty byly těžké. Nikdo na německé straně nedokázal říct, co je to vlastně zasáhlo. A tady je na tomto zvláštní. Nešlo o žádné nezucelené jednotky. Byli to muži Hitlerovy letní ofenzivy, ostřílení vojáci, kteří už porazili Francii a kteří překročili sovětskou hranici s očekáváním, že za pár týdnů zvítězí. Denně čelili tankům. Naučili se, jak si s tanky poradit. Tank vidíte. Tank slyšíte, jak se s rachotem blíží. Na tank se dá opětovat palbu, ale tahle nová zbraň jimi otřásla způsobem, jakého tanky nebyly schopny. V následujících 4 letech z těchto lesů až po trosky Berlína se němečtí vojáci naučili bát toho nabíhajícího kvílení víc než téměř čehokoliv jiného na bojišti. Dali mu ponurou přezdívku. Napůl výsměch, napůl děs. Říkali mu Stalinovi varhany. Tohle je příběh té zbraně. Kaťuši. A je to také příběh jednoduché otázky, která mátla muže, kteří se s ní setkali. A mate spoustu lidí dodnes. Proč by se voják bál náklaďáku plného levných, nepřesných raket víc, než ocelového tanku, valícího se přímo na něj? Odpověď o něčem vypovídá. O válce, o strachu a o tom, jak chudá země proměnila svazek železných lišt v jeden z nejobávanějších zvuků 20. století. Abychom té zbrani porozuměli, musíme se vrátit před válku, do příběhu vynalézavých inženýrů a strašných časů. Ten nápad se vůbec nezrodil na zemi. Zrodil se na obloze. Na počátku 30. let sovětští inženýři pracovali na raketách, které se daly odpalovat z letadel. Podle dnešních měřítek to byly jednoduché věci.
kovová trubice napěchovaná tuhým palivem, vpředu bojová hlavice a vzadu stabilizační křidélka, aby letěla rovně. Nejdůležitější z nich byla raketa o průměru asi 132 mm. Nosili je stíhačky i bombardéry, aby jimi pálili po nepřátelských letounech i pozemních cílech. Práce probíhaly ve výzkumném ústavu v Moskvě, místě známém spíše pod svou zkratkou. Pracovali tam výjimečně nadaní muži. Jedním z hlavních konstruktérů byl inženýr Georgij Langemak a právě jeho práce z části zajistila těmto raketám spolehlivost. Tady se příběh láme do temnoty a nesmíme to přejít, protože to ovlivnilo všechno. Na konci 30. let se zemí přehnala vláda Josefa Stalina. Zatýkala a vraždila lidi, které označila za nepřátele. Raketový ústav nebyl ušetřen. Langemak byl v roce 1938 zatčen a popraven. Stejný osud potkal i několik jeho kolegů. Muži, kteří pomohli Kaťušu vymyslet, se nedožili ani jediné její salvy. O mnoho let později, dlouho po válce, byla jejich jména konečně očištěna a byli poctěni jako hrdinové. Tehdy však program málem zemřel spolu s nimi. Nějak ta práce přežila. V roce 1938 požádalo dělostřelecké velení ústav, aby z těchto leteckých raket vytvořil pozemní odpalovač, schopný vypálit najednou víc kusů. Konstruktéři se pustili do práce. Jejich první pokus spočíval v tom, že vodicí lišty namontovali napříč korbou náklaďáku. Při zkušební střelbě se celé auto houpalo a kývalo a o přesnosti nemohla být řeč. Pak jeden z inženýrů přišel s jednoduchým řešením. Otočit vodicí lišty podélně, zepředu dozadu, ve směru vozidla. Zafungovalo to, vozidlo zůstalo stabilní a zrodila se moderní Kaťuša. To bylo v roce 1939. Už na sklonku roku 1938 provedli velké zkoušky. Odpálili přes 200 raket. Výsledky ukázaly, že zbraň dokáže zasypat palbou cíl vzdálený přes 5 kilometrů. Řadové dělostřelectvo ale nadšené nebylo. Připadalo jim to neohrabané. Nabít a odpálit 200 raket zabralo dobrou část hodiny. Za tu samou hodinu dokázalo obyčejné dělo vystřelit dobře přes 100 mířených granátů. Proč se zdržovat pomalou, nepřesnou kraksnou, když to dobré polní dělo zvládne líp? A tak se projekt vlekl, když v červnu 1941 Německo zaútočilo, stihl Sovětský svaz vyrobit jen asi 40 takových odpalovačů. 40. Pro zemi velikosti kontinentu. Zbraň, která jednou vjede až do Berlína. Tehdy sotva existovala. Pak se během jediného dne změnilo všechno. 21. června 1941, jen pár hodin předtím, než německé tanky překročily hranici, sovětské vedení podepsalo rozkaz k zahájení sériové výroby raket i odpalovačů. Hned ráno na to invaze začala a ta dosud pomalá, nemilovaná kraksna najednou vypadala úplně jinak. Zemi, která těžce prohrávala, byly zoufale zapotřebí levné zbraně, jež šly rychle vyrábět. Ve velkých počtech a v jakékoliv továrně, která ještě zbyla. Kaťuša byla přesně taková. Okolo ní panovalo přísné utajení. Odpalovače svěřili k ochraně tajné policii, ne běžné armádě. Muži, kteří z nich stříleli, nesměli o nich psát ani vyslovit skutečné jméno zbraně. V úředních dokumentech se skrývala za krycími názvy. Osádkám bylo nařízeno, že pokud jim hrozí zajetí, musí odpalovače zničit, aby se nepřítel nedozvěděl, jak fungují. Právě kvůli tomu utajení byla malá baterie kapitána Flerova, ta, která pálila u Orši, tak pečlivě střeženou sázkou. Byla to budoucnost sovětské palebné síly, vezla se na 7 náklaďácích do bitvy, kterou Sověti prohrávali. Teď si ten stroj rozeberme a podívejme se, jak vlastně fungoval. Protože genialita Kaťuši spočívala v její jednoduchosti. Představte si odpalovač. V jádru to nebylo nic víc
než sada dlouhých ocelových vodicích lišt upevněných na rámu, na korbě nákladního auta. Rám se dal klikovým mechanismem naklopit tak, aby lišty mířily k nebi. To je v podstatě celý vynález. Žádná těžká hlaveň, žádné složité zákluzové zařízení, nic z té přesné strojírenské práce, která patří do skutečného kanónu. Vodicí lišty zvládla vyrobit i dílna se základním nářadím. O to šlo. Na ty lišty osádka nakládala rakety. Standardem byl typ odvozený od oněch starých leteckých raket, měl průměr asi 132 mm, byl zhruba 76 cm dlouhý a vážil kolem 41 kg. Každá nesla trhavou hlavici. Po odpalu dolétla na víc než 8 kilometrů. Běžný odpalovač nesl 16 těchto raket, 8 lišt. Na každé jedna raketa nahoře a druhá dole. Existovala i lehčí, menší raketa, díky níž mohl odpalovač unést mnohem víc kusů a později ve válce i těžká verze s mohutnou trhavou hlavicí na ničení bunkrů. Tady se Kaťuša přestávala podobat obyčejnému dělostřelectvu a začínala vypadat jako něco nového. Kanón vypálí vždy jediný pečlivě zamířený granát. Kaťuša vypálila všechno najednou. Jediný odpalovač vyprázdnil všech 16 raket za zhruba 10 sekund. Teď si představte 4 odpalovače spojené do baterie. To byla obvyklá sestava. A spočítejte si to. Za oněch 10 sekund poslala jediná taková baterie na nepřítele přes 4 tuny trhaviny. Odborníci později spočítali, že jedna baterie Kaťuší dokáže v jediné salvě doručit zhruba totéž, co by při soustřelné palbě vypálilo asi 70 běžných polních děl. Jenže to nedopadalo do jednoho bodu. To byla daň za takovou palbu. Rakety nebyly přesné. Rozptyl byl velký. Salva baterie nezasahovala jeden cíl. Zaplavila ohněm a ocelí plochu o rozloze zhruba 70 fotbalových hřišť najednou. Pokud jste chtěli zničit jeden malý, přesně vymezený cíl, Kaťuša nebyla ten správný nástroj. Ale pokud bylo potřeba proměnit úsek země, kde byl nepřítel zakopaný, v náhlou bouři výbuchů, nic to nedokázalo rychleji. A pak přišla druhá stránka té geniality. Protože odpalovač byl prostě nákladní auto. Jakmile rakety došly, osádka mohla odjet. To bylo klíčové. Děla zůstávají na místě. Když vystřelíte z děla, nepřítel podle záblesku a zvuku zjistí, odkud pálíte a v zápětí na vás pošle své granáty. Tomu se říká protibaterijní palba a stojí život spoustu dělostřelců. Osádky Kaťuší se jí vyhýbaly prostě tím, že odjeli. Vypálit salvu, nastartovat a být o 1,5 kilometru dál po silnici, než se nepřítel vůbec stihl vzpamatovat. Přebíjení bylo pomalé, trvalo minimálně několik minut, takže osádky se cvičily přebíjet úplně jinde, daleko od místa, odkud právě pálili. Udeř a uteč. Bouře z ničeho nic a pak prázdné pole. Zbraň navíc dostala jméno, které se chytlo. Odpalovače se nejdřív vyráběly v továrně, která své výrobky značila písmenem K. Ruští vojáci, když uviděli to K, si vybavili písničku, kterou znali všichni. Něžnou melodii z roku 1938 zvanou Kaťuša. O dívce, která čeká na svého milého, odvedeného na vojnu. Kaťuša je něžná zdrobnělina, jména je Katěrina, podobně jako je v angličtině Katie od Catherine. A tak vojáci té řvoucí zbraní dali něžnou přezdívku dívky z milostné písně. Jméno se mezi mužstvem rozšířilo rychlostí blesku. Němci na druhém konci vnímali něco docela jiného. Kolejnice jim připomínaly píšťaly kostelních varhan a kvílivé vytí raket znělo jako pekelná varianta varhanní hudby. Proto tomu říkali Stalinovy varhany. Jedna přezdívka byla něžná, druhá čirý děs. A přitom obě mluvili o téže sadě železných kolejnic na korbě náklaďáků. Což nás vrací k podstatné otázce. Kaťuša byla levná, byla šíleně nepřesná, nedokázala zamířit na jediný tank a zničit ho. Ve srovnání s klasickým kanónem
nebo těžce obrněným tankem, skoro zní jako druhořadá zbraň. Proč se jí tedy muži, kteří jí čelili, báli tak, jak se báli? Proč by se voják děsil toho vytí víc, než pohledu na ocelové pásy, valící se na něj? Odpověď leží v mysli obyčejného vojáka v zákopech. Abychom ji našli, musíme přestat zírat do tabulek a statistik a na chvíli se postavit tam, kde stával on. Zkuste si představit, co je to tank očima vystrašeného vojáka. Tank je děsivý, ano, ale zároveň je to něco, čemu rozumíte, vidíte ho. Je to jediný stroj, pohybující se rychlostí běžícího člověka, někdy i pomaleji. Jeho motor a pásy slyšíte dlouho předtím, než dorazí. Víte, kde je. A co je nejdůležitější, můžete proti němu bojovat. Můžete po něm pálit z protitankového kanónu. Můžete mu do cesty zakopat miny. Můžete číhat v jámě a udeřit, až pojede kolem. Vojáci se tanků báli, ale nebyli proti nim bezmocní. Tank dával vojákovi možnost, jak se svým strachem naložit. Dal mu cíl. Raketová palba mu nedala nic. Nebyl tu žádný jediný cíl, kterému by se mohl postavit. Nebyl tu žádný motor, jehož vrčení byste mohli sledovat, jak se blíží. Nebyla tu žádná obrněná silueta, na kterou byste mohli namířit a na chvilku mít pocit, že máte šanci. Odpalovače, které vás zabíjely, byly kilometry daleko, skryté a ve chvíli, kdy dopadly rakety, ty náklaďáky už ujížděly do bezpečí. Nemohli jste opětovat palbu na to, co vás chtělo zabít, protože jste to ani neviděli a už to bylo pryč. A všechno se to stalo naráz. Tankový útok se odehrává v řádu minut. Vidíte, jak se blíží. Úder kaťuší přišel v jediném ohlušujícím okamžiku. Celé území vybuchlo najednou. Nebyl čas reagovat. Nebylo kam utéct. Nikde nebylo bezpečno. Protože cílem byl celý ten kus země. Člověk mohl vyhloubit nejhlubší jámu na světě a stejně by cítil, jak se kolem něj země vzedmula, když se snášely desítky hlavic. Neexistovala dovednost, která by vás zachránila. Žádný chytrý manévr, žádný kryt, na kterém by záleželo. Bylo jen štěstí a nic neděsí vojáka víc, než pocit, že jeho přežití je čistá náhoda a zcela mimo jeho kontrolu. A pak, tu byl ten zvuk. Musíme být upřímní, pokud jde o ten zvuk, protože napáchal polovinu škod ještě předtím, než dopadla jediná raketa. To stoupající kvílení, to vytí, se nepodobalo ničemu jinému ve válce. Muži ho slyšeli i ve spánku. Časem se z něj stalo to, čemu by psychologové říkali podmíněný strach, jako když určitý zvuk napne celé vaše tělo dřív, než to stihne dohnat rozum. Veteráni z východní fronty říkali, že i desetiletí po válce ho pořád slyšeli. Jakmile se to kvílení zvedlo nad horizont, otrlí muži cítili, jak z nich odvaha vyprchává. Protože věděli, co přijde, a věděli, že se s tím nedá nic dělat. V tom je podstata věci. Kaťuša nebyla obávaná proto, že by zabila nejvíc mužů. Spousta zbraní jich zabila víc. Obyčejné dělostřelectvo, miny, kulomety, všechny si vybrali strašlivou daň. Kaťuša budila hrůzu tím, co s muži dělala. Útočila na to jediné, co voják nejvíc potřebuje, aby mohl pokračovat. Na víru, že jeho dovednosti a odvaha pořád k něčemu jsou. Protiraketové smrští neplatily. Strhla iluzi kontroly a zůstalo jen vytí a čekání. Neměli bychom ale z toho udělat příběh o triumfu jedné strany a utrpení druhé. Jakoby muži pod těmi raketami nebyli lidské bytosti. Byli. Byli to mladí muži, vystrašení a daleko od domova. Většina z nich vtažená do války, kterou rozpoutali jejich vůdci, krčili se ve tmě a poslouchali, jak se ten zvuk zvedá. Strach, který cítili, byl lidský strach a zaslouží si, abychom mu rozuměli, ne aby se mu tleskalo. Zbraň, která láme lidského ducha, je strašná věc, ať už z ní střílí kdokoliv a ať už je pod její palbou kdokoliv. Toto je pravda, kterou Kaťuša ukazuje. V moderní válce může být stejně důležité zlomit vůli nepřítele, jako rozbít jeho výzbroj, a jen málo zbraní v dějinách lámalo vůli tak účinně,
jako baterie ječících raket. Sověti to pochopili. A jak se válka táhla, stavěli jich víc a víc a naučili se je nasazovat ne po jedné a po dvou, ale v drtivých počtech. Místem, kde tahle lekce dospěla, bylo zřícené město na velké řece. Jméno, které dodnes symbolizuje celou nelítostnou řeš východní fronty. Stalingrad. Na podzim roku 1942 už Kaťuša nebyla žádný tajný experiment, který v lese střežilo 7 náklaďáků. Chrlili ji sovětské továrny. Do konce toho roku jich země vyrobila víc než 3000. Osvědčili se zoufalé obraně Moskvy předchozí zimu, kdy pomohli odrazit německý nápor na hlavní město. Teď se shromažďovali kolem Stalingradu, kde byly německá 6. armáda a Rudá armáda svázány v bitvě, která měla rozhodnout válku na východě. Stalingrad byl noční můrou sutin a bojů zblízka. Sovětští obránci byli přitlačeni k Volze, drželi tenký prvnější pruh rozmetaného města se zády k vodě. Značná část jejich těžké palebné síly, včetně mnoha jednotek Kaťuší, byla rozmístěna na protějším břehu Volhy, mimo dosah německé pěchoty. Odtud mohli odpalovače vrhat své salvy přes řeku do německých postavení ve městě a pak v relativním bezpečí znovu nabít. Existuje fotografie ze 6. října 1942, která to vystihuje. Řada odpalovačů Kaťuší, zdvižených k nebi, pálí přes Stalingradskou frontu. Od vodicích lišce táhnou pruhy kouře. Jediný ten snímek ukazuje, jak daleko se tahle zbraň posunula. To, co začínalo jako pochybná hračka, o kterou dělostřelci nestáli, se proměnilo v symbol sovětského vzdoru, pálící přes velkou řeku do srdce nejdůležitější bitvy, války. Muži, kteří tyto odpalovače obsluhovali, si v armádě vydobili zvláštní místo. Sovětské raketové jednotky dostaly hrdý titul gardové, pocta vyhrazená nejcennějším formacím. Byly to gardové minometné jednotky a sloužit u nich neslo skutečnou prestiž. Byl to chytrý tah. Zbraň, na kterou se dřív myslelo jen okrajově, byla teď opředena ctí a hrdostí a muži, kteří z ní pálili, se vnímali jako elita. Když v listopadu 1942 přišel velký sovětský protiútok u Stalingradu, rakety byly součástí bouře, která ho zahájila. Ofenziva prorazila slabší síly střežící boky německé armády a zaklapla za ní jako past. Celá německá 6. armáda se ocitla obklíčená ve městě, které měla téměř dobité. V následujících mrazivých týdnech, zatímco uvězněná armáda hladověla a kruh se stahoval, rakety dál dopadaly. V únoru 1943 se přeživší vzdali. Byl to zlom celé války na východě. Od té zimy se karta obrátila a Rudá armáda začala dlouhý, krutý pochod na západ. Stalingrad dal Sovětům lekci, na kterou nikdy nezapomněli. Kaťuša byla nejděsivější ne tehdy, když pálilo pár odpalovačů, ale když jich stovky spustili najednou. Jedna baterie naháněla vojákům strach. 100 baterií pálících současně dokázalo během pár minut rozbít celou obrannou linii, fyzicky i psychicky. To, co dřív vypadalo jako slabina, plošné pokrytí, neschopnost zasáhnout přesný bod, se stalo samotnou strategií. Nemířit na cíl, vymazat kus mapy. Čím větší koncentrace odpalovačů, tím drtivější účinek. Sověti se proto pustili do výroby v desítkách tisíc kusů. A tady se příběh Kaťuši stává stejně tak příběhem továren jako bojišť, protože nakonec její největší síla neležela vůbec v první linii. Tkvěla v jejich prostém množství, které dokázala vyrobit chudá, napadená země. Představte si problém, kterému Sovětský svaz čelil. V prvních měsících války přišel o obrovské části svého průmyslu, když Němci převálcovali západ země. Celé továrny se musely rozebrat, naložit na vlaky a znovu postavit stovky kilometrů na východ. V takových podmínkách byla výroba přesných, složitých děl bolestně pomalá.
Hlaveň kvalitního děla je mistrovský kus kovovýroby, který vyžaduje těžké stroje a zručné ruce. Kaťuša nic z toho téměř nepotřebovala. V jádru šlo o sadu ocelových kolejnic a jednoduchý rám. Továrna, která by dědilo postavit nezvládla, dokázala chrlit odpalovače po desítkách. Nakonec odpalovače či rakety vyrábělo asi 2 z těch různých závodů. Ta zbraň byla jako šitá na míru zemi, která se potřebovala vyzbrojit rychle, levně a ve velkém. Každý odpalovač stál zlomek toho, co polní dělo, a dal se vyrobit za zlomek času. Čísla mluví sama za sebe. Do konce války postavil Sovětský svaz zhruba 10 000 odpalovačů Kaťuša a asi 12 milionů raket pro ně. To není překlep. 12 milionů raket. Zbraň, která v létě roku 1941 sotva existovala, se proměnila v záplavu. Sověti také vyřešili největší praktickou slabinu té zbraně. Jak dopravit odpalovače přes příšerné cesty a otevřenou krajinu východní fronty. Odpověď přišla z nečekaného zdroje. V rámci programu Lend-Lease posílali Spojené státy do Sovětského svazu ohromná množství nákladních aut a mezi nejcennější patřil robustní nákladní automobil s pohonem všech 6 kol od společnosti Studebaker. Dostal se téměř kamkoliv. Sověti na tato americká auta nasadili své odpalovače a kombinace se ukázala tak dobrá, že se z ní stal standard. Na chvíli si to představte. Sovětská raketa, zrozená z letecké zbraně, navržené inženýry, kteří zahynuli v čistkách, jede do boje na americkém náklaďáku a s jekotem se řítí na německé linie. Kaťuša se stala skutečně mezinárodním válečným strojem. Němci ji však nehodlali, jen trpně snášet. Zkoumali ji a snažili se ji napodobit. Když mohli, ukořistili odpalovače a pečlivě je prohlédli. Německá armáda už měla svou vlastní raketovou zbraň, vícehlavňový odpalovač vyvinutý ještě před válkou, a usilovala o jeho zdokonalení a o rozšíření svých raketových sil. Některé německé jednotky si podle ukořistěných kusů postavili vlastní verzi lehčího sovětského odpalovače. Na rozsah sovětského úsilí se ale nikdy nevyrovnali. Kaťuša byla zbraní masové výroby a masová výroba byla nakonec něco, co Sovětský svaz a jeho spojenci zvládali lépe, než na co stačilo Německo. To stojí za pozornost, protože to mění, jak na tu zbraň nahlížíme. Kaťuša nebyla triumfem přesnosti ani elegantního inženýrství. Po technické stránce byl v téměř každém ohledu německý kanón vytříbenějším nástrojem. Kaťuša vítězila tím, že byla dostatečně dobrá, dostatečně levná a dostupná v ohromných počtech. Byla to zbraň národa, který se rozhodl, že svého nepřítele utopí v ohni, jímž si může dovolit plýtvat. A v posledním roce války byla připravena udělat přesně to na cestě, která vedla do Berlína. Na jaře roku 1945 se válka zcela obrátila. Rudá armáda se probojovala přes 1000 mil země, od Volhy zpět až k samotným hranicím Německa. Před nimi ležela poslední trofej, německá metropole. A mezi sovětskými armádami a Berlínem stála ještě jedna velká obranná linie. Hřbet vyvýšenin nad řekou Odrou zvaný Sílovské výšiny, někdy také brána do Berlína. To, co Sověti pro ten závěrečný útok shromáždili, si lze jen těžko představit. Napříč 3 armádami postupujícími na Berlín shromáždili kolem 2,5 milionu mužů, desítky tisíc děl, tisíce tanků a mezi tím vším přes 3000 kaťuší na nákladních automobilech. Ta malá baterie o 7 kusech, která pálila u Orši roku 1941, se rozrostla v sílu čítající tisíce. V časných hodinách 16. dubna roku 1945 začala ofenziva jedním z největších bombardování v dějinách válek. Na téměř 30-kilometrovém úseku fronty spustili tisíce děl a kaťuší palbu společně ve tmě. Jen během první půl hodiny, prý podle některých odhadů,
dopadlo na německé pozice kolem 500 000 granátů a raket. Sovětští velitelé dokonce rozsvítili obrovské světlomety, aby obránce oslepili a útočníkům posvítili na cestu. Země se otřásala na kilometry daleko. Pro německé vojáky, zakopané na těch výšinách, musel zvuk tisíců děl a stoupající vytí hromadně odpálených raket znít jako konec světa. Jenže poctivý popis těch událostí není žádná jednoduchá historka o nezastavitelné baráži. Německý velitel na tom úseku byl schopný obránce a zhruba odhadl, kdy útok přijde. Těsně předtím, než se spustila bouře, stáhl řadu svých mužů z předních zákopů, takže značná část toho kolosálního bombardování dopadla na území, které už Němci opustili. Kouř a prach z dělostřelecké palby v kombinaci se světlomety naopak útočícím Sovětům oslepili zrak a proti té záři z nich udělali snadné terče. První den útoku se nevyvíjel dobře a postup byl pomalý. Bitva o Sílovské výšiny byla úmorná, draze zaplacená bitva, trvající celé dny a Sověti při ní ztratili mnohem víc mužů než obránci, než se jim nakonec podařilo prorazit. Je to důležité upřesnění a neměli bychom ho přeskočit jen proto, že příběh komplikuje. Ani nejmohutnější bombardování v dějinách obránce prostě nesmetlo. Odhodlaní muži, dobře zakopaní a dobře vedení, dokázali přežít i tohle. Samotná palebná síla bitvy nevyhrávala. K dobytí těch výšin bylo pořád zapotřebí pěchoty, tanků a strašných obětí na obou stranách. Rakety byly jen částí obrazu, ne celkem. Jakmile však byla linie prolomena a boj se přesunul do samotného Berlína, našli Kaťušenovou ještě bezprostřednější roli. Boj o město byl noční můra dům od domu, vedený mezi sutinami a zničenými ulicemi, kde číhali obránci ve sklepech i v patrech. Sovětské útočné oddíly se naučili nepostupovat po otevřených ulicích, kde byly koseny, ale probíjet si cestu zdmi z jednoho domu do druhého postupu, kterému říkali myší díra. A rakety je doprovázely i dovnitř budov. Sovětské obsluhy braly jednotlivé kaťuše, ještě uchycené na krátkých úsecích ližin, a v rukou je vynášeli po schodech do dobytých budov, do vyšších patér a na střechy. Odtud mohli vypálit raketu téměř z bezprostřední blízkosti do opěrného bodu naproti přes ulici a poslat hlavici určenou k pokrytí celého pole přímo do jediného bráněného domu. Byl to brutální, přímočarý způsob boje a ukazoval, jak pružnou se ta prostá zbraň stala. Od korby náklaďáků v lese až po střechu hořícího města se tentýž základní vynález přizpůsoboval všem podobám boje, kterému válka nachystala. V posledních dubnových dnech, kdy byla německá metropole trhána na kusy, nechal jeden ze sovětských generálů, kteří útok vedli, své rakety pálit přímo do srdce německé obrany kolem vládní čtvrti. Zbraň, která na sebe poprvé upozornila malým úderem u Orši v roce 1941. Teď burácela v posledních hodinách Třetí říše. 2. května se Berlín vzdal. Během několika dní byla válka v Evropě u konce. Vytí, jež doprovázelo německou armádu od hranic až do hlavního města, konečně stichlo. Je v tom cosi téměř kruhového. Příběh Kaťuší začal malou, tajnou sázkou země, která prohrávala, a skončil tisíci odpalovacích zařízení pálících nad troskami nepřátelského hlavního města. Táž, zbraň, se vyne celou válkou na východě, od prvního léta katastrofy až po poslední jaro vítězství, vždy ohlašovaná tím stejným stoupajícím kvílením. Co si z toho všeho odnést, z té zbraně z železných ližin, s přezdívkou podle milostné písně a s děsivým bytím? Začněme mužem, který vypálil první salvy, kapitánem Ivanem Fljorovem. Jeho příběh neměl hollywoodský konec. V říjnu 1941, jen pár měsíců po Orše, padla jeho malá baterie do německé léčky hluboko za proměnlivou frontou. Jeho rozkazy byly bezvýhradné. Zbraň
nesmí nikdy padnout do rukou nepřítele. Fliorovovi muži zničili vlastní odpalovače a sám Fliorov prý odpálil nálože na čelním vozidle a raději zahynul, než by dopustil, aby se jeho tajemství dostalo nepříteli do rukou. Z asi 170 mužů jeho baterie se jich přes německé linie vrátilo méně než 50. Po léta jeho oběť zůstávala z velké části nepovšimnuta, skrytá týmž utajením, které halilo i jeho zbraň. Teprve po 10 letích byl vyznamenán jako hrdina. Muž, který položil život, aby ochránil vynález, jenž pomohl rozhodnout válku. A nezapomeňme na inženýry, Langemaka a další, kteří tyto rakety vytvořili a které jejich vlastní vláda zabila dřív, než se zbraň vůbec stačila osvědčit. I oni byli poctěni, ale až dlouho po své smrti. Jejich jména byla nakonec očištěna a oslavována v posledních dnech Sovětského svazu. Je to v tom příběhu trpký motiv. Kaťuša se zrodila z části z práce mužů, které jejich vlastní země zničila. Válka je plná takových temných ironií a dějiny nikomu neprokážou službu tím, že je skrýjí. Pokud jde o samotnou zbraň, její skutečné ponaučení se vlastně netýká raket. Kaťuša byla nepřesná, hrubá a prostá. Podle měřítek špičkového inženýrství to nebylo žádné mistrovské dílo. Přesto se stala jednou z nejobávanějších zbraní války a ten strach si nevysloužila dokonalostí, ale tím, že byla levná, hojně dostupná a děsivá. Naučila svět, že v moderní průmyslové válce může být důležitější zbraň, kterou lze vyrábět po tisících, než zbraň dokonale provedená. Množství, spojené s opravdovým psychologickým úderem, měnilo bitvy. A naučila nás i něco o samotném strachu, u něhož jsme začínali. Muži, kteří Kaťuše čelili, se jí nebáli proto, že by byla nejničivější věcí na bojišti. Báli se jí kvůli tomu, co dělala s jejich myslí. Tank přes veškerou svou hrozivost nechával vojákovi něco, s čím může bojovat, něco, co může vidět, kousek pocitu kontroly. Raketová salva o to všechno připravila. Udeřila odnikud, všude najednou a zmizela dřív, než navničené na ní mohl kdokoliv odpovědět. Nahrazovala dovednost náhodou a odvahu bezmocí. A činila tak, zatímco plnila vzduch vytím, na které muži nedokázali zapomenout po zbytek života. K té pravdě bychom měli přistupovat obezřetně, bez jásotu. Hrůza, kterou Kaťuša šířila, dopadala na lidské bytosti, vystrašené mladé muže na všech stranách, většinou vtažené do katastrofy mnohem větší, než byli oni sami. Na tom strachu není žádná sláva. Je v tom jen tvrdá lekce, že válka proniká skrz pancíř i skrz tělo až do mysli a že některé z nejmocnějších zbraní, jaké kdy vznikly, jsou ty, které člověku zlomí ducha, ještě než se ho vůbec dotknou. Proto se Němci báli Stalinových varhan víc než tanků. Ne proto, že by byli silnější, protože proti tanku mohl voják pořád ještě doufat. Proti onomu narůstajícímu, ječivému nářku, který se vynořil z prázdného obzoru a zmizel dřív, než stačil zasadit protiúder, ho právě o naději připravil. A nakonec je to možná to nejhrozivější, co může jakákoliv zbraň udělat.